Učiť sa? Prečo? Veď všetci skončíme na pracáku. Proč se nezeptáme někoho, kdo nám dá inteligentnější odpověď? Ahoj, stěno, co ty si o tom myslíš? Fíš, mám moc rád koně a ty máš zuby jako fůň. Maminka je právě na drátě, má něco na srdci, tak proto volá tě. Maminka volá, zvedni. Mrdá mi v hlavě. Ten řetízec jsem dal omylem do jiného hrníčku. Jako chceš tu kávu? Turka! Pečivo, chleba, 4 rohlíky, k tomu se dědinský kula, 4 knedlíky. Don't worry, be happy. Coffee? Špim a něco slyším. Obuju si baškuky a jdu ke dveřím. Otevřu dveře. Brz. Jdu po kobéže. Jo. I love you, baby. I hate you, I love you, I hate that I love you, don't want to. Do prdele, tebe nechci nikdy nasrat! Spiderwebs, spiderwebs, umí hlavou dolů léhést, umí též sítě plést, bohužel jsem se splet. Nakoukaj! Hej, hej, někdo tě zase otravuje a já to nejsem. Kurvalí, to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Kde to kurva jsem? Myslíte, že umím vařit? Ne, správně, neumím. Proč? Protože. You're my mommy. Hi, sweetie, I love you.